Já otevřený nos. Říkou hlava. Já je on. Ale ty oči má slušně vykulený, vole. Hezký to bylo. Vyhákni si mach tu nohu a počni doma na zem. Vyhákni tu nohu. Vyhákni. Dobrý to je, dobrý to je. Dobrý to je. Hlavu tam nech. Hlavu tam nech. Pěkně. Otoč si. Ale už nemůže skoro dejchat. Už nemůže dejchat, má nos na káry. Jde tam tu hlavu. Nechoď ty kolena, je to zbytečný. Nechoď. Tak, tohle dělej. Tohle dělej. Dávo. Vyhákni tu nohu, má. Vyhákni si. Nelej ho odpočívat, ale on nemůže. Takže na triangle, hej. Bacha na triangle! Přelez si přes tu nohu! A nebo ho nech prostě vstát, ne! Nenechávaj ho vstávat! Ale vůbec si druhý! Ne to nechává vstávat, který ho hodí hodat, ty vole! Ne co tady dělaj, ty vole! Ne proč, ty vole, lukta na zemi, ne, ty vole! Naznač ruku a levá na všech! Naznač ruku! Pojď! Před hlava. Břicho hlava. Břicho hlava. Nejdřív ruka, nejdřív tam musíme ruka. Zase, připrav se rukou, pak na střed. A zatím půjde ruka na hlavu nebo nohu. Super.